Dámy a pánové, z Petra Vondráčka, Adély Gondíkové budou Karel Gott a Dara Rollins. Cililink, prosím. Tak pojď, Darinko. Vejdem se sem. Vejdem se sem. Panenko Maria. Nás pak zakážou. Podsepenská. Tohle je tak trezorový díl, jak žádný jiný. Přesně tak. Tohle nemůže mezi lidi. Mám rád a je to na mě, doufám snad. Zpívám rád, že chtěl bych trochu štěstí dát. Častokrát, když celý kraj jde v písních spát, zvonky štěstí já slyším dálce zní a hrát. Zpěvaně mám zo všetkého najradšej. Zpěvaně jsou moje chvíle najkrajšie. Zpěvaně jsou jako v rozprávkovom sně. Zvonček šťastia aj pre mňa v ďalke krásne znie. Vyznání. Chvěje se mi tvému hlas, zvonky štěstí já slyším zpívat v každém z nás. Zpívání je to, co máme společné. Zpívám rád a to je právě báječné. Častokrát, když celý kraj šel v písních spát, zvonky štěstí já slyším dálce znít a hrát. Poslouchám a chvěje se mi trénou hlas, zvonky štěstí já slyším zpívat všem z nás. Krása! Krása! Adéla Gondíková a Petr Vondráček jako Darinka Rollinsová a Karel Gott! Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Krása! Jak se vám zpívalo takhle po letech zase spolu? Já jsem byla nadšená. Já jsem byl taky spokojený. Já jsem říkal, že Karla Gotta imitovat nebudu. To zkrátka neumím, ale Láďa Štajdl mi vzadu řekla, abych tuto mladou slovenskou talentovanou dívku podpořil. Tak já se tímto slabým imitátorstvím podpořím. Ano, děkujeme. Darinka Rollinsová. Pojďme asi k hodnocení, že... Tak, kolik bodů dáš, Jakube? Bodů ještě nevím, ale to byla krása. To byla normální krása. Kdyby se krása převtělila do člověka, tak se převtělí do Shakiry. Ale hnedka potom se převtělí do vás dvou. To, co jste předvedli, to byl hold obou těmto velkým umělcům. Péťo, já tě tady vítám znovu zpátky, pachatel se vrátil na místo činu. Já jsem tady jenom naskok, skutečně. Já zas potom poletím. Ano, a prosím tebe, ty jsi se pustil do Karla Gotta a udělal jsi to skvěle, ale ty jak zpíváš krásně, Adélko,
a druhý hlas tam stala. Nádhera, jsem překvapen, jsem dojat. Výborně, i vy. Víte co, to nie je ľahké, protože toto je taká ikonická pieseň. Taká kvázi ikonická. Aby to svádzalo možno k nejakej paródii a to nebola paródia. Bol to fakt fasa, bol to nádherné. Akože, Aduška, ako ty spievaš, to nemožné. A bolo to fakt citlivo, pekne provedené. Ja som nadšená, bolo to skvelé. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Ano, pro mladší diváky samozrejme říkala, že to bolo docela dobrý a že se jí líbilo, jak zpívala Adélka a že jí vlastně vůbec nezávidí, i když už je o něco starší. Tak Jarino, jo. Domů! Janku, já jsem se opravdu tohle čísla jako bál víc než tý Lady Gaga, přiznám. Udělali jste mi velkou radost, díky. Děkujeme, Zdeňku. No bylo to roztomilý. Hezký. A vy jste hlavně hrozně podobná tý Daře za mladá. No ano. Prince? Fakt? Ano, my jsme se... Neplete se to se s ním? Ne, my jsme se tam vzadu, jsme se bavili o věku a já jsem vám pořád říkal, že vypadáte tak mladě a ono to tak je. A krásná deka taky vzadu. Na to jsem se těšil. Takže děkujeme. Adéla Gondíková, Petr Vondráček jako Darinka Rolincová a Karel Gott. Více videí zdarma na novaplus.cz.